Ježiš. No, tak Káro, doufám, že to vidíš. Ne! Ne! To si dělá legraci. Já si myslím, že sásky se mají plnit. Teraz začnite zpěvat. Da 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 da. It's been 7 hours and 15 days since you took your love away. I go out every night and sleep all day since you took your love away. Since you've been gone, I can do whatever I want. Tak já si myslím, že by to mohlo stačit, ne? Co? Tak. Já děkuju. But nothing, I said nothing can take. Vy jste ale zapomněli hlasovat. Já žiju asi 10 let v zahraničí a potom to představení si myslím, že se u nás doma všichni zbláznili. Vlasy jsou to samý, co nechty. Moment. To prostě doroste. Počkejte, moment, teďka. Diváci rozhodnou. Diváci rozhodnou. Ještě ne. Nebo už jo? Ale když jí dáte, tak vás boholí pak všechny. Počkejte, ale... Počkejte, tak teďka... Tak si to pořádně rozmyslete. Rozmyslete si to teďka... Zasečna postupuje, já jí to jdu oznámit, bude mi radost. Já jsem postoupila. Je to snad ne. Dobré.